Někdy se to tak přihodí a v jednací síni se ocitne člověk, který si za svým činem stojí. Stejně jako odpůrkyně, která do jednoho letního večera netušila, jak mocnou zbraní může být obyčejné vteřinové lepidlo. Ta malá na první pohled nevinná tuba se ten večer stala její záchranou před neustále dorážejícím navrhovatelem, rodinným přítelem, který nebyl s to ovládat své nízké pudy. Soudce Alexandra čeká opět složité rozhodování, tentokrát ne o vině a nevině, ale spíš o tom, proč, za co a jak. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání Slávka Kašáka proti Šárce Počkalové v právní věci ublížení na zdraví dle ustanovení paragrafu 146 odstavce 3 trestního zákona a dále ve věci náhrady škody na zdraví ve výši 650 tisíc korun. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ne, ano, trvám. Posaďte se. Slávek Kašák je ženatý, bezdětný muž, který si rád užívá života. A to v tom nejobyčejnějším slova smyslu. Má rád obyčejné jídlo, svoji obyčejnou práci, ženu a obyčejné kamarády, s kterými si rád zajde na obyčejné pivo. A svůj obyčejný život by za nic na světě nevyměnil. Věřím, že mi dá soud za pravdu a všichni uznají, že jsem byla v právu. Paní odpůrkyně, postavte se. Ano, prosím. Vy s podanou žalobou nesouhlasíte? Samozřejmě nesouhlasím, pane soudce. Posaďte se. Šárka Počkalová je svobodná lékařka, dosud žijící se svými rodiči. Zejména s otcem poslední dobou jen těžko hledá společnou řeč. Pro své názory nemají vzájemné pochopení a propast mezi nimi je každým dnem větší. Já měl Šárku rád, opravdu děti znám od malinka, jsem jí vozil v kočárku. V životě by mě nenapadlo, že ji jednou potáhnu před soud. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste žalobu. Vážený soude, navrhovatel žádá trest a odškodnění za ublížení na zdraví a za bolest, kterou mu způsobila paní odpůrkyně, dne 22.8.2018 na přátelském setkání na chatě jejich rodičů. Z naprosto nepochopitelných důvodů pozdě v noci napadla mého mandanta a v době jeho spánku mu přilepila jednotlivé části těla vteřinovým lepidlem. Můj mandant se lepidla zbavoval jen za velkých bolestí a navíc trpěl velice nepříjemnou alergickou reakcí. V ambulantní péči lékařů byl 3 měsíce a má na svém těle doživotní následky. Za prožité útrapy žádáme pro odpůrkyni trest a odškodnění ve výši 650 tisíc korun. Navrhovatel dokládá žalobu svědeckými výpověďmi a dále předkládá svou lékařskou zprávu o délce léčení. Děkuji. Dobrá. Pane navrhovateli, postavte se. Domáháte se potrestání zde přítomné paní odpůrkyně. Hovoříme o ublížení na zdraví. Ano. Co přesně se stalo? No, ona mě slepila, teda přilepila. Nebo respektive zalepila, no. Dobře, to, pane navrhovateli, co přesně vám udělala paní odpůrkyně? No, přilepila mi ruce k nohám a nevím, jak to říct, my tomu doma říkáme bimbas, no. Tak přilepila mi bimbas. Dobrá, takže vám přilepila ruce, přilepila vám penis, ano, ano budeme ano. Tomu tak říkat. Dobře, mýho penisa mi přilepila k břichu. Ano. Tak to si vyprošu, protože si trochu jako fandíš. Myslím si, že na břicho by ti nedosáhl ani v těch nejlepších letech, takže pardon, jako. Takže paní odpůrkyně tvrdí, že to nebylo k břichu, tak kam přesně vám penis přilepila? Pane? No, přilepila mi ho teda k podbříšku, no, aby jsme byli teda přesnější. Podbříšku, ano. Dobrá. A co dál? Byla to strašná bolest, hrozně to bolelo. A... Přijde, nekytej tady, že to bolelo. Tohle to prostě nic jiného si nezasloužil, tak máš, co jsi jako zasloužil asi. Já... takhle. Tady neříkej o žádný bolesti.
Pane soudce, jako tohle to jsou holý výmysly. Pane soudce, já totiž já vím, o co jde, jo. Šárka totiž se zamotala s nějakou skupinkou prostě feministek a tam jí vymyli mozek a nakukali jí, že chlapi jsou vlastně svině a že jim musí prostě poškodit, potrestat. A takovýhle věci, no prostě já bych potřeboval, abyste jí, pane soudce, opravdu velmi důrazně potrestal, protože se to může stát někomu jinému a bude to opravdu zase bolet. Takže prosím o velmi exemplární, teda, jestli mi rozumíte. Já vám velice dobře rozumím, nechte to na soudu, koho bude trestat a koho nebude trestat. Soud. No já jenom, že příště to můžete být třeba vy, pane soudce. Takže dobrá. Si, pan soudce se určitě nebude chovat jako prase, jako si se choval ale ty. Ale prosím tě. A chlap, který se chová jako ty, si to zaslouží. Takže... Šárko, nech to. Paní klid, paní odpůrkyně, postavte se. Já bych vás poprosil, abyste nezasahovala do výslechu pana navrhovatele a to nevhodné slovíčko si také odpuste, byste u soudu. Já. A nediskutujte se mnou. Já se moc omlouvám, už se to nebude opakovat, protože tohleto představení bych se si nerada nechala ujít tady od pána. Takže já se omlouvám. No to je výborný. No, tak tohle přejdu pro jistotu a pro dobro vaše, paní odpůrkyně. Tak, co ještě k tomu chcete dodat? Říkal jste tedy, proč to udělala, že se schází s nějakou skupinou lidí. A co dál, pane navrhovateli? No dál, žádám opravdu exemplární trest, protože jsem prostě trpěl. Já jsem vám říkal, že předjímáte, nechte to opravdu na soudu. Tak, pane navrhovateli, kromě trestu za ublížení na zdraví žádáte také odškodnění ve výši 650 tisíc korun. Já trpěl jako... Moment. Jak jste k té částce dospěl? Já trpěl jako zvíře, 3 měsíce jsem si nevrznul. Bolelo mě to, dělám samoobsluze, nemohl jsem chodit do práce, protože to strašně svědilo, dodnes mám fleky, nemohli jsme to dostat z kůže, řešili jsme to vším možným odlakovačem, acetonem, někde jsme četli taky, že to dokáže vařící voda, ale tam jsem opravdu teda jako nechtěl zasahovat, to je možná k smíchu, ale já jsem nechtěl být spařený jako čuník, prosím pěkně. Tak to si se choval jako čuník, tak si se už mohl jít upařit. Já jsem dobrá, se jako... Klid. To jsem se vás chtěl zeptat, vy jste říkal, že jste si ani nevrznul. Jak jste to myslel teďko? No ani, slovem... no prostě sexuální život s mojí ženou byl prostě aspoň pryč. Měla klid konečně. No, tak to je opravdu hezký od tebe. Tyjo, kdybych tě neznal odmala, tak bys dostala pár facek. Dobrá, a dá se říci, že v současné době jste již v pořádku, nebo? Ne, mám fleky. Ono se mi to totiž celý podebralo, zhnisalo. Mám trauma doživotní, protože to takovým způsobem, pane soudce, bolelo. To si nedovedete představit. Takže takhle. A myslíte teď konkrétně tu oblast v těch intimních partiích, nebo myslíte i ruce, nohy, protože jste byl přilepen všude? No myslím hlavně tu oblast v intimních partiích, no. Ano. Dobrá, mně to prozatím stačí, můžete se posadit, pane navrhovateli. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážený soude, rádi bychom vyvrátili zcela absurdní tvrzení. Tady pana navrhovatele, moje mandantka je velmi bystrá a inteligentní žena. Jakékoliv podezření, že by jí ovlivňovalo nějaké hnutí či spolek, je naprosto absurdní. Má mandantka si názory na svět utváří ze svých vlastních životních zkušeností. Co se týká samotného činu, moje mandantka nepopírá, že s panem navrhovatelem měla jistý konflikt. Myslím si, že je na místě zde zmínit známý třetí Newtonův zákon, a to je zákon akce a reakce. Moje mandantka v určitém okamžiku pouze reagovala na velmi vyhrocenou a nepřiměřenou akci pana navrhovatele. A upřímně mě nenapadá jediný důvod, proč by se neměla bránit. Návrh protistrany na potrestání mé klientky a na odškodnění ve výši 650 tisíc korun odmítáme. Děkuji. Dobrá. Paní odpůrkyně, postavte se. A
Teď požádám vás, abyste se vyjádřila svými slovy k podané žalobě. Tak já myslím, že moje právní zástupkyně to řekla vlastně úplně přesně. Pravda je, musím říct, že to bylo jakési vyřizování účtu. To samozřejmě přiznávám, protože jsem trpěla mnohaletým sexuálním šikanováním tady ze strany navrhovatele. A jak už bylo řečeno, každá nějaká činnost má i svůj důsledek. Akce, reakce, to je prostě úplně přirozené. Takže jste zvolila tento způsob jako akt pomsty, nebo jak tomu mám rozumět? Tak stručně řečeno, neustálé ošahávání, neustálé slovní narážky, sexuální ataky, které si třeba muže nedokážou představit, vedly k tomu, že jsem jednoho dne vzala tubičku vteřinového letadla. Já tomu rozumím. Která to za mě všechno vyřešila. To chápu, ale dá se říct, že to je velmi ponižující způsob, a zvlášť pro muže samozřejmě. Já si myslím, že nic jiného si momentálně nezasloužil. Pro mě bylo taky neustále ponižující poslouchat neustále sexuální narážky na moji osobu. Ale teď jsem si z tebe dělal jenom palisouce, teď jsem si z ní dělal jenom srandu. Nic víc, tyjo. Já si myslím, že všude ve světě je tohleto jednání považované za sexuální harašení, jenom u nás ve světě, jenom u nás v Čechách je zcela normální, že muž prostě dlouhá léta sexuálně obtěžuje. Prosím tě, jaký obtěžování, co to tady má? Pane doktore, já se chci zeptat, jestli to nešlo řešit nějakou formou domluvy nebo důraznější domluvy. Vím, na co narážíte. Vážený soude, já jsem se o to snažila 20 let, nebo dejme tomu až 20 let. Vzhledem k tomu, že znám tady navrhovatele od dětství a už jako když jsem začala dospívat, tak tyhle ty sexuální narážky začínaly. Takže jsem mu nespočetně krátce snažila vysvětlit, ať na mě sexuálně nenaráží, ať se mě nedotýká. Neustále vyhledával situace k tomu, aby mohl být mít přítomnosti, že mi je to nepříjemný, tak jsem potom přistoupila k té situaci. A tak se mi líbila, Ježišmarja, ta krásná holka. Co? Dobrá, mně to prozatím stačí, paní odpůrkyně, zůstaňte stát. Pane právní zástupce, navrhovatele, nyní můžete pokládat otázky paní odpůrkyni. Paní odpůrkyně, já jsem velmi překvapen, že i vaše právní zástupkyně mluví o jakési akci a reakci. Pokud vím, žijeme v právním státě, takže pomsty smyslu oko za oko, zub za zub, nebo tak nemají v našem právním společnosti co dělat. Pokud jste se cítila nějakým způsobem ponižována jistým verbálními sexuálními narážkami, tak jste se měla obrátit na policii a posléze na soud. Nevím, proč má protistrana pocit, že vaše jednání, podstata tohoto jednání je naprosto přiměřená a navíc jste o ní vůbec nemluvili. A to o těžkém, dle mého názoru, ublížení na zdraví. Vy jste mému mandantovi, když on byl ve spánku, takže to není, že jste se bránila, nebo něco, ve spánku jste mu přilepila penis k jeho rukou a také k nohám. To nepopíráte. Ne, já to přiznávám. Já beru plnou zodpovědnost za to, co jsem udělala. To přiznám. A vám to připadne legrační? No, legrační. Já samozřejmě mi přijde trochu úsměvné, že zrovna ty jeho nenechavý ručičky a ten jeho nástroj, který mu on tady teda říká bimbas, jsem prostě vyřešila takhle vteřinovým lepidlem. Přijde mi to docela originální a vlastně docela úsměvné řešení. Myslím, že to je pěkný trest. Čemu vy se smějete, se v odborné terminologii říká ublížení na zdraví a má odpovídající sazbu odnětí svobody. No, vy byste si asi představoval, že se každému muži, který si řekne, jako žena nastaví mu zadek, nastaví mu prsa, o který on si pořád říkal, budu mi povůli, kdy on bude chtít. Já si nemyslím, že je tohleto normální situace. On vás nutil k nějakému sexuálnímu aktu? Nebo možná myslíte si, že přátelské poplácávání, které je v naší evropské kultuře naprosto běžné, hned jako zaměňujete za sexuální obtěžování, teď vás pro boha zná od malička. Takže se k vám
choval možná familiárně, tak jak se lidé, kteří se znají dlouhá léta, protože vaše rodiny se samozřejmě znají, váš otec je kamarádem mého mandanta, takže z toho vychází, že se k vám nějakým způsobem choval. Ano, my přiznáváme, možná to občas, třeba jeho verbální poznámka nebyla možná nejpříhodnější, ale tady je otázka, on si zasloužil opravdu takové napadení? Já. Protože vy jste se, tady jiná věc, kdybyste se bránila, dejme tomu, ale vy jste se nebránila, vy jste napadla mého mandanta ve spánku. Vy vůbec nevíte, o čem mluvíte, pane zástupce. Já bych chtěla říct, že to není jen tak nějaké ledabilé laškování a poplácávání. Ale... Já, jestli se dovolíte, pane soude, já se omlouvám, že použiju tyhle ty peprná slova, ale já budu citovat slova, kterými tady třeba 15 let tady váš mandant častuje, jako ať mu ukážu kozičky, že mám stopořený bradavky, že by mě chtěl, já nevím, co, Bůh ví co. A tyhle ty věci mi opravdu nepřijdou normální. Možná ve vaší společnosti nebo ve vašem okolí to normální je, ale mně to bylo značně nepříjemné. Paní doktorko, můžete nyní pokládat otázky své mandantce? Děkuji. No, tak kdyby se pan navrhovatel nechoval jako prase, tak byste nemusela vzít spravedlnost do svých paní rukou. Paní doktorko, to slovíčko si odpusťte, pokračujte. Pardon, tak kdyby se nechoval jako hulvát. Ano. Lepší, tak byste nemusela vzít spravedlnost do svých rukou a komentovat to, jak se choval otec, to raději nebudu. Nicméně řekněte nám, kde se ta celá věc stala. Stalo se to na chatě u mých rodičů, když tam pořádali takovou oslavu pro kamarády a pro známí. Na tu oslavu byl pozván i pan navrhovatel? Ano, byl tam pozván taky. Vy jste byla pozvána taky? Účastnila jste se? Tak úplně pozvaná jsem nebyla, nebylo to jako primárně pro mě, ale vzhledem k tomu, že maminka tam byla sama na té oslavě mezi samýma takovýhlema zvrhlíkama, tak mě poprosila, ať jí pomůžu s takovýma těma ženskýma věcma, příprava, pohoštění a tak. Takže jsem nakonec svolila a jela. A jak to celé probíhalo ten den? No tak úplně normálně, nejdřív jsme naložili maso, ve 3 hodiny se začali sjíždět známí, začali jsme grilovat, popíjet. Někdo hrál na kytaru, povídali jsme si. Takový docela hezký odpoledne s kamarádama. A teď mě zajímalo, v jaké náladě byl pan navrhovatel. Já myslím, že jak tady na panu navrhovateli je vidět, tak on se rád jako napije, umí za to vzít. Tento odpoledne nebo ten večer popíjel poměrně dost. Bylo to vlastně zapříčiněno, nevím čím, ale respektive v 9 hodin večer už myslím, že už odpad. Ten byl tak strašně ožralej. Pardon, opilej, že se svalil někde na zahradě, jsem do kůlny, někam tam usnul. Zajímala by mě dosti podstatná věc, dožadoval se po vás pohlavního styku? Ano, již předtím, ale tady ten konkrétní den to bylo zhruba kolem 11:30, 12:00, když asi se trošku prospal z toho svého delíria, tak vylez. Narazil na zahradě na mě a začalo to celý na novo, začal se lísat, začal mi šoptat do ouška, že stejně ví, že po něm toužím a že to nikomu neřekne, abych se jako nemusela stydět za to, že s ním něco má. A že mi to hezky udělá a tak, no. Já jsem jenom, to jsem vůbec... Se dovědomí některých mužů skutečně neznám mezí. No, nicméně v určitých fázích muži přestanou přemýšlet a mozek jim spadne, jak se říká, do kalhot. Co se stalo předtím, než jste jaksi zneškodnila pana navrhovatele o ním vteřinovým lepidlem? Já jsem, prosím vás, zabloudil, já jsem nemohl najít svoji... místnost, no, tak jsem omylem. To bylo úplně jinak. Právě proto, že se tohle stalo na té zahradě, že byl už prostě jsem zase cítila, že je jako doráží, jestli rozumíte tomu slovu, co já se to rozumím. Ale tě mám rád, prosím tě. Tak jsem si šla lehnout, to jsem byla z celého večera dost nechucená. Trvalo asi 5 až 10 minut o tom, co jsem zmizela do pokoje a začal se tady dobývat pan navrhovatel do pokoje. Takže já jsem nejdřív dělala, že spím, on si lehnul ke mně do postele, začal mě líbat, začal mě ošahávat. Taky jsem cítila to, že asi už je pán trochu zrušený, byl tak stopořený a prostě bylo mi to značně nepříjemné. To mě zajímalo, co jste u toho dělala, vy jste ho nějak spacifikovala, nebo se vám to líbilo? Měla jsem štěstí v tom, že on byl teda ještě značně v podroušeném stavu a tím, že byl opilej, tak já jsem se nějakým způsobem jako ubránila, nevím, jestli jsem mu dala pěstí, nebo nějak jsem ho uhodila. Já a byl ožral, tím, já že byl si to právě nepamatuju opilej, prostě, tak ale... Tak mlčte! Tak jsem ho vystrkala ze dveří a... Tím to vlastně v tu danou chvíli skončilo, ale musím říct, že ta situace na mě nechala, jako mě strašně bušilo srdce, byla jsem taková rozčílená, rozbušená, musím říct, že ten zážitek nikomu nepřeju.
Čekala jste, až se pan navrhovatel poté probudí, poté, co jste tedy mu lepidlem přilepila? Ne, on teda odešel z toho pokoje a já jsem chvilku počkala, já jsem nemohla usnout, přemýšlela jsem a řekla jsem, že to bude asi ideální čas na pomstu, takže jsem šla tady navrhovatele najít, on ležel zase někde na pergole nebo na zahradě, jestli to přesně nevybavuju. A to byla ta situace, kdy ano, přiznávám, jsem ho slíkla, protože on byl opilej a spal a tak jsem lepila. Jako v danou chvíli mě ani jako nenapadlo nebo nedocházelo, co zrovna dělám. Prostě takže jsem jenom cítila úlevu z toho, co on mi udělal, že jsem mu to mohla takhle oplatit. Mm-hmm. Takže jste se mu nepomstila, když byl, dejme tomu, přivědomí, ale když spal. Ano, spal a ani se teda za těch třeba 5 minut, co jsem to prováděla, ani neprobudil. Takže musel být asi v dosti hodně opilém stavu, takhle bych to řekla slušně. Počkala jste si na reakci, až se poté probudila, až to lepidlo zaspalo? Popravdě jsem to ani nechtěla vidět, ale hlavně tím, že já jsem nemohla usnout a bylo mi z celý té situace hrozně, tak já jsem se už nad ránem sebrala a odjela jsem domů. Takže jsem vlastně u toho nebyla, když se ráno probudil. To je z mé strany na vás vše, i když musím říct, že to je škoda, že jste si nepočkala. Mohu položit otázky panu navrhovateli? Ovládejte se. Posaďte se, paní odpůrkyně, postavte se, pane navrhovateli. Pane soudce, já jsem to nemyslela nijak zlé, pouze jsem chtěla říct, že paní odpůrkyně právě mohla poté vypovědět, jak to pokračovalo dále. Ano. Ale zeptám se na to přímo tady pana navrhovateli, jak to tedy po tom večírku bylo, když jste se probudil? Já jsem se ráno probudil. Ano. Nemohl jsem hejbat rukama a příšerně mě svědělo tam dole, jako teda... Myslíte penis? Penis, no. Ano. Příšerně mě svěděl penis a koukám na sebe, jsem celý nahatej, pendoura přilepenýho, nečekal jsem teda vůbec na nikoho, odčoural jsem se domů, mám to naštěstí kousek, no a tam... Protože kdyby to samozřejmě všichni viděli, jak lítám nahatej po zahradě s přilepeným penisem, tak by si z toho akorát dělali prdel, jak od toho je znám blbce. Takže vy jste se nikomu nesvěřil? Nesvěřil, tím, já jsem běžel, já jsem se odčoural rovnou domů a tam jsme s manželkou se nám teda podařilo odlepit ruce, což byla velká práce. Ano, no a s tím jak se vám to podařilo odlepit ty ruce? Podařilo se to odlepit horkou vodou, no, jak jsme četli, no, ale penis jsem teda naprosto odmítnul, protože opravdu, jak jsem už říkal, že nechtěl jsem být spařený jako čuňátko. Jistě. A čím jste tedy ten penis odlepil? Zkoušeli jsme všechno možné, zkoušeli jsme ředidlo, vodlakovač, ale já myslím, že ta alergie, která nastala a kterou jsem se léčil pak 3 měsíce ambulantně, tak to bylo na to lepidlo, Kačenko. No, protože... To nemůžete vědět, pane ale můžu, natek mi... No nemůžete vědět natek mi ještě a vy jste před chvíli uvedl, že jste použili několik chemikálií. Jak můžete vědět, že ta reakce, ta alergická reakce byla způsobena o ním lepidlem? Protože mi natek už na zahradě. Ano? Jo. A jak moc vám natek? No natek mi měl jsem ho 3x tak velkýho. Pane navrhovateli, krom toho, že tedy vám penis natekl, jak jste uvedl, byla ještě nějaká jiná změna na něm patrná? No, strašně to svědělo, já jsem si ho musel třít. Jak jsem měl přilepený ruce, tak jsem se nemohl ani poškrábat. Já jsem se ho musel třít ostrom, otřešeň, co tam byla, protože to bylo proč opravdu... Proč otřešeň? Protože třešeň má takovou hrubou kůru a opravdu to svědělo tak, že se mi to nedalo prostě... Já jsem se tam třel jak medvěd brtník, bylo to fakticky hrozné a dobře, ještě jsem si způsobil odřeniny. Ano, tak to bylo ale vaše dobrovolné rozhodnutí si třít o třešeň. Jo, vy jste to nezažila, nicméně, paní. Ne, já jsem to skutečně nezažila. Ani nezažijete, že ani nezažiju, zaplať pánbu. No. Nicméně ještě nějaká výrazná změna na vašem penisu proběhla, krom toho tedy, že jste si ho odřel o strom, zvětšil se. Měnil barvy. Nejdřív zežloutnul, potom zčervenal, pak zfialověl a pak málem zčernal, tak jsem se bál, že mi ho budou muset uříznout. No, dobře. Když tedy jste měla takové problémy s vaším penisem, vyhledala jste lékaře, odbornou pomoc?
No, nejdřív jsem to nechal bejt, ale doktorka, pak jsem musel prostě toho lékaře vyhledat a ambulantně mě začali léčit, no, protože to hnisalo, měl jsem otoky a... A proč vás začali léčit? Bylo to na základě toho, že má mandantka vám penis přilepila k vašemu tělu? Nebo to bylo na základě vašeho neodborného zásahu chemikáliema, kterými jste tedy svůj penis potřel se svou ženou společně? Bylo to na to lepidlo. Jste si tím jistý? Máte na to nějaký důkaz, že ta reakce, ta alergická reakce byla právě z důvodu onoho použitého lepidla? Ano, my jsme totiž jiného názoru, pane navrhovateli. My jsme názoru toho, že jste svůj penis neodborně ošetřil různými chemikáliemi, kdy mohlo dojít dokonce k reakci mezi jednou a druhou chemikálií mezi sebou. Já myslím, že můžete být rád, že ten penis vůbec ještě máte, pane navrhovateli. No to jsem velmi rád. Vážený soude, já nemám na pana navrhovatele další otázky. Jak jsem před chvíli řekla, my se domníváme, že poškození penisu nedošlo na základě použitého lepidla mojí mandantkou, ale právě na základě toho, že pan navrhovatel se svojí ženou použili několik chemikálií, kterými se snažili ono vteřinové lepidlo odstranit. Navíc nedošlo k žádnému vážnému poškození údu pana navrhovatele, proto i suma, kterou požaduje po mé mandance, je naprosto neadekvátní a podle nás na ní nemá nárok. Děkuji. Já jsem se 3 měsíce nevyspal pořádně. Dobrá. Pane doktore, můžete nyní pokládat otázky svému mandantovi, ano? Ano. Pane navrhovateli, jak dlouho se s paní odpůrkyní nebo slečnou odpůrkyní znáte? Známe se od malinka, že jo? Děti znám ještě jako z kočárku, malou holku. Jaký k ní máte vztah? Ale samozřejmě přátelský, když jsem zjistil, že je v nějakým tom spolku feministek, tak jsem jí chtěl ukázat a taky trošičku jakoby říct, že mezi mužem a ženou to může být hezký, že to ano, nemusí ale... být. Ale to asi ne s tebou, ne? Můžete popsat jako ten vztah. Přitahuje vás jako žena? Ale ne, Ježíši Kriste, proč by mě přitahovala, když já jsem ženatej? Ano, ale to samozřejmě nevylučuje sexuální přitažlivost, ale... Ale to... Vy jste si neodpustili, jste narážky řečeno. Lichotky směrem k ní, ano, to naše strana samozřejmě přiznává. Tak jaké city skutečně k ní chováte, paní odpůrkyně? Měl jsem jí hrozně rád, do té doby, než mi teda přilepila penis samýho, tak jsem jí měl... Takže ta motivace byla v tom, že jí máte rád, takže proto jste se dopustil, tak říkajíc, nějakého laškování. No, nebylo to ve zlém úmyslu. Přesně tak. Pojďme teď k té osudné noci, kdy jste navštívil, nebo já si myslím, že tam nebyl záměr, vy jste byl v podroušeném stavu, tedy opojen alkoholickými nápoji, spletl jste si místnost, protože jste nebyl ve svém, že logicky. No takže samozřejmě. Tam je. No, vy patříte k tomu asi 1% mužům na světě, který i když je v podnapilém stavu, tak má erekci, to by bylo velmi zvláštní. Že? No, to by bylo, ano. Já jsem byl jako paní odpůrkyně popisuje, že jste k ní přilehla, ona ucítila váš stopořený penis, ale řekněte mi, kde nosíte mobil? Mobil nosím v kapse. Normálně v kapse. Takže stopoření, které cítila paní odpůrkyně přes oblečení, a to mohlo se jednat o mobil, který jste měl v klidně, kapse. Ano. Klidně, já jsem na ní nijak nenaléhal. Opravdu, pane soudce, k tomu přihlédněte, jestli můžu poprosit. Já jsem opravdu si jenom splet pokoj a ty narážky, jak ona prostě tvrdí, ona taková nebyla, s ní byla vždycky sranda, hezky si to prostě, ano. Já jsem to bral. Takže to shrněme. Samozřejmě z hlediska jakési náklonnosti nebo přitažlivosti jste použil jakýchsi verbálních lichotek. No, samozřejmě. To přiznáváme. A na druhou stranu jste nešel cíleně k ní ji sexuálně obtěžovat, ano. Fyzicky nebo snad dokonce znásilnit. No. A v tom stavu, v jakém můj mandant byl. A popisujou to všichni okolo. I paní odpůrkyně popisuje, že byl v podnapilém stavu, tak nebyl ani schopen něčeho takového. Takže stále zůstává to, že oním napadeným za verbální útok, a opakuju, za možná verbální útok, byl můj mandant, který si nese, jak jsem říkal, i doživotní následky vzhledem k tomu, že léčba si vyžádala po těch 3 měsících samozřejmě i jisté zákroky, takže jizvy na penisu a takhle jsou neodvratitelné a trvající. Takže děkuji, já nemám dalších otázek. Dobrá. Pane navrhovateli, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Yeah.
Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává pana Milana Popelku. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, v jakém jste vztahu k účastníkům řízení? No já jsem kamarád tady navrhovatele Slávka. Ano, jeho jste kamarád a paní odpůrkyni znáte, no, to je, jak? To je mladá od Vlasti. Mladá od Vlasti. Můžete být nějak konkrétnější, jo, pane svědku? To je dcera našeho kamaráda Vlasti. Dobrá. Stačí? Stačí, stačí, pane svědku. Účastnil jste se večírku, kde došlo k onomu incidentu? Jo, byl jsem tam. No a co k tomu můžete říct, pane svědku? Tak všechno probíhalo tak normálně. Byla tam dobrá nálada? Jo, jako já se bavil dobře, jako... No vy ano, ale co ostatní? Tak... Co podle pan mě... navrhovatel třeba, co paní odpůrkyně? Podle mě jako... Všichni byli tak v pohodě, jako... Dobrá, ale zaznamenal jste například nějaké napětí mezi panem navrhovatelem a paní odpůrkyně? Jo, on Slávek, když si přihnul, tak šel po ní, jak se říká, slepice po fusu. Co tím chcete říct? Můžete být opravdu, já se vás ptám. No, vy jste takový všeobecně hovořící muž, zkrátka, ale... On byl vysazený na ty její kozy. On... Chcete říct ňadra nebo prsa? Prsa, promiňte. Ona je hezká holka s hezkýma ňadrama. No, on jako vždycky tak nějak po ní koukal, no, říkal, že by stála za hřích. No. No a nevšimnul jste si něčeho výjimečného, nějakého nedorozumění mezi nimi, něčeho zvláštního? Ani ne, jenom když jsem na druhý den přišel za ním, abych si dal vyprošťováka, tak jsem ho viděl slepenýho, jak model letadla. Měl takovou bouli v kalhotech. Model letadla, myslíte, jakého letadla? No tak jak jsou ty stavebnice různé, jak jsme za mládí lepili, no tak je slepenej prostřed, no. Dobrá, mně to prozatím stačí, pane svědku. Byl jste předvolán panem navrhovatelem, pan právní zástupce navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první. Pane svědku, jak se chovala odpůrkyně během onoho večírku? Tak podle mě se bavila jako všichni, jako tak normálně. Pila alkohol? Jo, to jsme tam pili všichni. Dal by se říci, že byla opilá, teda v podroušeném stavu? To bych neřekl. Jak byla oblečená? Byla oblečená nějak vyzývavě nebo přiměřeně? No, jestli vyzývavě, já to nedokážu posoudit. No, měla kraťasy, triko takové na tělo, no, vynikly ty. Přednosti její. Přednosti, ano. Vy jste zmínil jistou náklonnost mého mandanta k paní odpůrkyni. Můžete nám říct něco víc o tom, jak se choval? Jo, no tak on Slávek vždycky říkal, že teda by měl na ní chuť, ale zároveň, jelikož je to dcera našeho kamaráda, byly to tak... takové vtipy mezi muži. Dá se říct, mezi muži v hospodě, nebo tak, jako říkal, že by teda jako stála za hřích, ale... A něco, co říkal v přítomnosti paní odpůrkyně, vadilo to jejímu otci, tedy otci paní odpůrkyně? Jako... Ne, nikdy nevím, se... Nevím o ničem, no. Všechno to bylo v mesích jakého si přátelského vtipkování. Jo, dá se tak říct, ano. Myslíte si, že paní odpůrkyně samotná má jistý problém s muži? No, to nevím, no. Ve smyslu, že reaguje třeba podrážděně na jisté lichotky nebo projevy náklonosti? Jako nevím, jestli má problém s muži. Byla to veselá, šikovná holka, jak známe ji tady se Slávkem odmala. Jo, říkal jste byla, tak... Teďka v poslední době se nějak moc, bere moc vážně. Jako setkává se s takovýma ženama, který všechny věci berou vážně, tak se nějak uráží často v poslední době a dokonce i agresivní. Agresivní. Můžete rozvést, jak byla agresivní? No,
Byl jsem svědkem jedné hospodové restaurace, kde jako měla potičku s číšníkem. Z jakého důvodu? Ale to bylo úplně oprávněný, já jsem se pouze zastávala. Ten číšník upozornil dvě matky s dětma, že jsou tam u jednoho džusu tři hodiny a že tedy on potřebuje ten stůl pro jiný štamgasty, hosty. Uh-huh. Ona okamžitě vyskočila a... Vyskočila jsem až tehdy, kdy byl na tu maminku s těma dětma agresivní. Vytáh děti ven. Vy jste tam všichni seděli, smáli jste se, měli jste z toho dobrý den. Prostě jak se číšník chová k mamince s dvouma dětma. Ona ho praštila toho číšníka krýlem po ruce. Ale až jenom potom... Jenom protože číšník... dal najevo, že asi hospoda není to nejpříhodnější prostředí. Ne, protože ta mamka byla slabší, byla tam sama, byla tam s dětma, tak prostě si na ní ty chlapy dovolovali. Vy jste měl být ten, který se jí postaral. Číšník upozornila a ty ho praštila krýlem po ruce. No, ne, bylo to až tehdy, kdy vzal to dítě za krk takhle za mikinu a vytáhl ho ven, pak šla i ta maminka. Jsem si nevšiml. Jako šahat na cizí děti, promiň, to mi jako nepřijde normální. Přece jenom bude lepší, když se budete věnovat mým otázkám. Mě zajímá ta změna chování vůči mužům jako takový. Vy jste říkal, že je v nějakém ovlivnění nějakého spolku žen, nebo se přiklonila k nějaké filozofii, kdy právě heterosexuální muže má jakési potenciální sexuální zvehlíky jako celek? Já nejsem nějaký expert na tady ty vztahy. No, já jsem si všiml, že se změnila z veselé dívky na takovou moc vážnou, moc takovou urážlivou ženu. Já vám děkuju, pane Svědku, já si myslím, že dokládáte, že je možné, že neadekvátně paní odpůrkyně reaguje na různé lichotky či podněty, protože je patřičná taky změna jejího chování, zřejmě k tomu, že vyznává filozofii, kdy muži by se vůbec neměli projevovat ze smyslu jakési náklonosti a proto pak reaguje neadekvátně a z toho pramení také motiv, kdy bylo ublíženo na zdraví mému mandantovi. Děkuji. Dobrá. Paní doktorko, máte otázky na pana Svědka? Pane soudce, původně jsem otázky připravené neměla, nicméně v průběhu výslechu mého kolegy mě jedna otázka napadla, pokud tedy pan Svědek nebude mít nic proti tomu, ráda bych mu jednu otázku položila. Pane Svědku, když bych vzala v potaz, že se má mandantka tedy změnila, jak jste uvedl, myslíte si, že muži mají právo na to nerespektovat a ženy ponižovat svým chováním, že je obtěžují, mají na ně sexuální narážky? Jako nemyslím si, že by měli muži ženy ponižovat, to určitě ne. A víte přesně, že toto dělal pan navrhovatel? To bych neřekl. Vy jste uvedl před chvílí, že moje mandantka... Ale vy jste úplně stejná slepice jako ona. To není to. Prosím, postavte se, pane navrhovateli. Vy jste se asi zbláznil. Vy jste u soudu, toto je právní zástupkyně, navíc je to žena. Takže vám uděluji v tuto chvíli pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Uklidněte se, nebo vás nechám vyvést ze soudní síně. Posaďte se, paní doktorko. Děkuji, v pořádku, pane soudce. Pane navrhovateli, pokud já jsem slepice, v tom případě vy jste kohout. Jinak bychom se tady na dnešním jednání asi nerozuměli, že? Děkuji. No, prosím. Jenom jsem se chtěla vrátit k tomu, vy jste uvedl, že moje mandantka, cože to měla přesně oblečené? Kraťasy a takové velice, velice... Vyzývavé triko jste uvedl? Tak nějak, uplé triko. No, jako... Mhm. Normální a vy si myslíte, že toto oblečení je nevhodné, že takto by se ženy neměly oblékat? A to bych neřekl, vám se to líbí, my jsme... Teď se to řekl přesně, vám se to líbí, ale my ženy nemůžeme za to, že muži nejsou schopni ovládat své sexuální koutky a nejsou schopni se v určitých situacích udržet a zachovat Pani slušně. Pani advokátko, děkuji. Promiňte. Ano, pokračujte. Já si myslím, že i když člověk má předepsanou dietu, jídelní lístek si může přečíst. Berte to, jako chcete. No tak v tuhle chvíli myslím, že jste přesně vypověděl to, co jste za člověka tady touto odpovědí. Děkuji, nemám další otázky. Dobrá, paní doktorko, nicméně nechci to komentovat, ale je to
jak si oboustranné, jak u mužů, tak u žen. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Vlastu Počkala. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Dobrý den. Jsem otec tady Šárky. Dobře, Šárky, tuto chvíli tedy paní odpůrkyně. Pana navrhovatele znáte jak? Jsme kamarádi už od vojny. Dobře, teď chci slyšet váš názor na celou tuhletu kauzu. No víte, ono je to těžký. Já vlastně znám oba dva, že jo, delší dobu. Dceru samozřejmě znám. A jsem vlastně mezi dvouma. No a proč jste tedy souhlasil se svědectvím, když je vám tahle ta situace tak nepříjemná, jak se zdá? Tady Šárka mě k tomu přemluvila. A tak chodit si sem nemusel, já jsem tě o to požádala a ty si řekl, že přijdeš. Jestli chceš, tak nejako, jestli je pro tebe tvůj kamarád důležitější než jediná dcera, tak se klidně můžeš sebrat a odejít, jako. Ale... Dobrá, jste přece jenom dospělý muž, takže jste samozřejmě svědectví mohl odmítnout. Nicméně jste tady a byl jste předvolán stranou paní odpůrkyně, paní právní zástupkyně. Odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji. Pane svědku, já jaksi vašemu nynějšímu rozpoložení moc nerozumím. Když jsme spolu hovořili před jednáním, tak jsem měla pocit, že chcete jaksi hájit svoji dceru. Ale nyní mám trochu jiný pocit. No ale tak když udělá takovouhle blbost, že jo, tak jako... Moment, je, jakou blbost máte na mysli? Vy raději obětujete svoji dceru, než abyste ji podpořil? Já tomu nerozumím. Já nikoho neobětuju, že jo, ale jako lepit lidi, to je divný, že jo. No tak asi jsem to musela udělat, když ty jsi se za mě nepostavil. Ale prosím tě, tohle musela to je udělat, jako... to si nemusela vůbec udělat. No tak jako vidíš, jaký mám, já mám zrov otci, tohle to je... Pane svědku, vy se tady pozastavujete nad tím, že vaše dcera po naprosto nevhodném a nevkusném chování vašeho kamaráda ho potrestala tím, že mu tady přilepila jisté partie, ale vy se vůbec nepozastavíte nad tím, co jí dělal váš kamarád, pan navrhovatel, jak jí obtěžoval? Já jsem žádný obtěžování neviděl, jako... No tak to neviděl, neznamená, že to neexistuje. No, tak to je ale vás tíku, že jo, je to tak, já jsem jí vůbec neobtěžoval, pane soudce. To si je ona vymyslela, prosím. Klid, pane doktore. Pane svědku, vám přijde naprosto normální, že přihlížíte tomu, že váš kamarád obtěžuje vaši dceru? Já jsem mu několikrát říkal, aby si dal pokoj, že v poslední době je taková docela jako feministická a že jako, že prostě nechce, aby tyhle ty věci říkal, že už nemá nějak moc smysl pro humor. Jste ho upozorňoval, aby si dával pozor, takže ono to obtěžování pokračuje už delší dobu, protože kdyby nebylo předtím, tak byste ho neměl na co upozornit. Vážený soude, musím říct, že v tuto chvíli až lituji, že jsem tohoto svědka pozvala. Myslela jsem si, pane svědku, že budete stát na straně své dcery. Nicméně vy naprosto nehorázně schvalujete sexuální obtěžování vašeho kamaráda. Děkuji, nemám další otázky. Dobrá. Pane doktore, nyní můžete pokládat svědkovi otázky. Vy? Tak já nebudu dedukovat, já se vás rovnou zeptám. Takže vy na chování mého mandanta jste... Neschledal nic závadného ve vztahu k nějakému obtěžování vaší dcery. Tak měl takový ty klasický řeči, že jo? Takový ano. To, že hezká, že jí to sluší ano. A že má pěkný prsa a tohle, že jo? Chtějí tím zlepší sebevědomí nebo ale znali něco, od maličké, jak to bylo. No jasně, jako dítě jí znali, ano. Že jo? Dobře, myslíte si, že chování, které i naznačil pan svědek, že se svého času změnilo, že reaguje možná neadekvátně, možná agresivně až na svět mužů, způsobilo to nějaký příklon k nějakému ženskému hnutí nebo no právě. Nějaké radikální skupině? No právě, začal se scházet nějakou feministickou skupinou a něco jak sekta mi to připadá, že... Jaká sekta, pane bože, ty bys si snad chtěl, abych si vzala prvního vola jako máma a zůstala s ním celý život a pak už jenom fungovala jako služka? No. Ale vy jste vůbec zapomněli, od čeho tady jste ženský. Jste tady o to, abyste nám sloužili, abyste rodili děti a byli nám po vůli.
No ano, to je přesně ono, takhle by si to asi představoval i můj tatínek, abych si nabrnkla nějakýho prominutím a už jenom potom poslouchala. Přines, dones, navař, uvař, jako udělej. Děkuju, o tohle to skutečně nemám zájem, tati. A ty to moc dobře víš. A když vidím váš vztah s mámou, tak se mi chce úplně brečet. A je mi líto, že takovýhle léta s tebou musela prožít. Dobrá, povídáte si hezky, ale pojďme k jádru. Takže já to shrnu. Nazval byste chováním mého mandanta vůči vaší dceři sexuálním obtěžováním? Asi myslím, že ne. Proč to podle vás ono napadení vaše dcera udělala? Stala se z ní feministická kráva prostě. Vládejte si, je to vaše dcera, pane svědku. Nicméně nemám další otázek. Děkuji. Dobrá, pane svědku, můžete se posadit, váš výslech skončil. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nemáme. Vaše strana? Ne. Dobrá. Tak tedy soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, během dnešního jednání se jednoznačně prokázalo, že protistrana a protistrana navíc to nějak nespochybňuje. Paní odpůrkyně jednala s úmyslem ublížit mému mandantovi, dokonce neprojevila během soudního jednání ani lítost nad tímto činem. A z těchto důvodů na návrhu trváme a žádáme přísný trest pro paní odpůrkyni a trváme na odškodnění v celkové výši 650 tisíc korun. Děkuji. Dobrá, paní právní zástupkyně odpůrkyně, předneste váš závěrečný návrh. Děkuji, vážený soude, s návrhem stejně jako na začátku jednání. Nesouhlasíme, moje mandantka byla dlouhá léta vystavena sexuálním narážkám ze strany pana navrhovatele a proto se uchýlila k činu, k jakému se uchýlila a z mé strany je to vše. Dobrá, pane navrhovateli, postavte se. Vy nadále trváte na své žalobě? Ano, trvám. Posaďte se, paní odpůrkyně, postavte se. Vy nadále se žalobou nesouhlasíte? Stále nesouhlasím. Dobře, posaďte se, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Šárka Počkalová, narozená 13.9.1993, je vina ze spáchání trestného činu úmyslného ublížení na zdraví a odsuzuje se trestu odnětí svobody v trvání 6 měsíců s podmínečným odkladem na dobu 2 let. Odpůrkyně je povinna zaplatit navrhovateli bolestné ve výši 262 500 korun do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Žaloba se do částky 387 500 korun zamítá. Navrhovatel v řízení prokázal fyzické ublížení na jeho zdraví ze strany odpůrkyně i nárok na bolestné, které soud přiznal za zhmoždění zevních pohlavních orgánů ve výši 30 bodů krát ocenění jednoho bodu ve výši 250 korun krát 35 dní, to je celkem ve výši 262 500 korun. Za fyzické napadení navrhovatele soud potrestal odpůrkyni na dolní hranici s podmínečným odkladem výkonu trestu na dobu 2 let vzhledem k její dosavadní beztrestnosti. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Šárka Počkalová se po skončení jednání odstěhovala z bytu svých rodičů. Otec jí dával dnes a denně najevo, co si o ní myslí a ona už neměla sílu s tím a s ním bojovat. Na svoji matku se spolehnout nemohla. Jejím životním motem se stala věta, já už s ním nějak dožiju. Odpůrce Slávek Kašák ještě dlouho po rozsudku vykřikoval cosi o zbabělosti místního soudce a svého právního zástupce nutil k podání odvolání. Ten mu ale důrazně vysvětlil, že by u odvolacího soudu mohl narazit na někoho, kdo by se začal hlouběji zabývat jeho sexuálními ataky směrem k odpůrkyni a že by taky mohl splakat nad výdělkem. Odpůrce pochopil a dál už celou věc nekomentoval, i když se na nějakou dobu stal terčem nejavných žertů ze strany svých obyčejných kamarádů.